kde se tady vzali ti dinosauři? Na to už jsme se mnohokrát pokoušeli přijít a na nic jsme nepřišli. Šikla by se nám pomocná. Proč? To ti stačí. Tak za prvé je to noha a za druhé vypadá to jako noha velociraptora. Pojď, radši se schováme. Musíš vymyslet způsob, jak mě dostat k Jirečkovi pušce, co má v kuchyni. Mám nápad. Au! Get up! Kruci, kdo tu pistoli strčil do hrnce s polívkou? A tu máš podrog! Dědeček nebude rád, teď má z domu Emmental. Pěkná rána. Páni, to je brána času. Chtělo by to něco, aby ta brána zmizela. Co třeba Abradabra zmiz? To je moc kouzelnický. Podívej! Zmizela! Jo, konečně máme od všech těch dinosaurů pokoj.